Ahoj a zdravím vás ze svého koloběžkového království. Já si tak nějak myslím, že by se vám taky líbilo mít nějakou tu pěknou koloběžku. A právě pro vás mám skvělou zprávu, protože jsem vám domluvil u obchodu voltraj.cz slevu 7%. Pojďme se na to mrknout, co zajímavého si u nich můžete vybrat. Vzhledem k tomu, že inflace bortí českou ekonomiku, tak jsme se s Voltraj dohodli, že uděláme nějaký fakt pěkný slovej kupon a snažil jsem si je co nejvíc sedřít z kůže. Říkám, hele, mně je úplně jedno, že nebudete mít na chleba, prostě tam tu slevu dostaneme a vydřel jsem z nich 7%. Tahle sleva platí ode dneška od půlnoci od pátku 20. do půlnoci neděle 22. a platí na všechny koloběžky, zdůrazňuji koloběžky, které jsou skladem. Tím pádem si musíte vybrat z velmi široké nabídky e-shopu voltraj.cz či kamenných prodejen. Já jsem si pro vás připravil i nějaký třeba výběr, co mi přijde zajímavé z jejich e-shopu. Tady ta sleva, ten slevový kupon, který vidíte zde, se vám potom uplatní, nebo vy ho uplatníte přímo v samotném košíčku, kde rovnou uvidíte to, o kolik byla ta koloběžka zlevněná. Pojďme se na to podívat. První věci, které mají ve Voltrajdu, jsou i šaunky. Mají tam jak základní model Essential, který je vhodný spíše pro děti či ženy na krátké vzdálenosti, či model 1S. Šaunky vem čert, pojďme se podívat na koloběžky, které jsou především ideální do města či na kratší výlety. A to jsou modely 08 a 09. 08 jsem testoval, je to velice schopná a překvapivě pohodlná koloběžka do města a 09 je potom její taková, řekněme, vylepšenější verze. Takže pokud vás zajímá něco, co je stále kompaktní, ale dostatečně výkonné na to, aby to vyvezlo i, řekněme, nějakého toho chlapáka, mrkněte se na 08 a 09. Pak samozřejmě se sleva dá uplatnit i na mého miláčka, který už bohužel se mnou není, a to je Dualtron Mini. Voltride ho má navíc ve třech verzích. Základní 13Ah, 17Ah a potom úplně tu nejnovější se 21 baterkou, která má navíc i brzdu taktéž vpředu. Je tedy čistě na vás, kterou z nich si vyberete. Pokud nejste nějaký jako dlouhosáhlý a super závodní jezdci, tak si myslím, že naprosto bude stačit ta 17. 13 už je potom takový jako fakticky čistě městský stroj. Co pak tady máme dále? Cena pod 50 000 Kč. Chci něco pohodlného, chci něco výkonného, chci něco docela pěkného. Tak tady máme 010X. 010X, extrémně pohodlné pružení, 52V systém, parádní výkon. Takže zase z mého pohledu je to parádní koloběžka v takové té ceně mezi 35 a 40 tisíci. Pak samozřejmě, co nesmí chybět ve výběru a co je skladem, je Dualtron Victor. Voltraj.cz ho má v obou verzích, jak v té klasické, tak ve verzi Luxury, kterou pro vás aktuálně testuji, takže se těšte na videa s touto koloběžkou. A samozřejmě, jak jsem říkal, na něj to platí taky. Pak tady mám jednu brutalitku, která nabídne snad úplně nejlepší poměr cena-výkon. A to je 72V koloběžka, která má pohodlné pružení, je velká, takže extrémně pohodlná, obrovská 11-palcová kola za 74 tisíc. Ano, protože Voltrite má stále v nabídce 011X. Ano, je to řekněme konstrukčně, nebo ne konstrukčně, spíš jako generačně, trošičku starší typ koloběžky, ale to jako nic moc jako řekněme neubírá. Třeba tady ty letošní Dualtrony jako nemají třeba funkci navíc nebo něco takového. 011X má 72V systém se silnýma kontrolerama, takže naprosto sprasí jakoukoliv z 60V koloběžek. Má velkou baterii s kapacitou 32Ah, takže dojezd velice slušný. A to celý za 74 tisíc. To je brutál. Navíc Zero je poskládaný tak, že se dá velice snadno tunit. Snadno si měníte pružení za hydraulické či vzduchové, pneumatiky za PMTčka a tak dále, a tak dále, a tak dále. Pak pro vás mám ještě jednu volbu, kterou bych si vybral já osobně, pokud bych chtěl 72V koloběžku a měl bych řekněme 100 tisíc.
Vypr bych se já osobně na to Zero a vzal bych si Dualtrona Ultra 2 ve verzi Up. Verze Up je u Voltridu o něco levnější než klasická verze. A navíc tou samotnou slevou vyjde na 90 000 korun. Dostanete Dualtron se silnými kontrolery, s brutální silou, kazetovým odpružením, jako má Viktor i Achilleus třeba. A co navíc, na tato ta koloběžka je vlastně ta novější verze se 40 Ah baterkou. Takže dojezd, ale já jsem to počítal, dojezd by u toho Dualtronu Ultra Up, nebo Ultra 2 Up, měl být plus minus bambilion kilometrů, takže pokud vám to stačí, tak to bude parádička. No a na závěr, samozřejmě dvě extrémně horká želízka v ohni, a to je Nami Burny a druhým je Dualtron Thunder 2. Nami Burny, extrémně silná, výkonná koloběžka s parádním dojezdem a až jako brutálně pohodlným podvozkem, nebo proti tomu stojí Dualtron Thunder 2, který je naopak takovou stíhačkou na kolech. Jak už jsem říkal, tady tu slevu jsem vám domluvil pouze na tento víkend, od pátku do neděle. Pak už ta sleva, nevím, jestli se bude zase někdy opakovat, asi jo, ale nevím kdy. Takže máme jaro, máme po výplatách, je tak nějak asi jako ideální čas na nákup koloběžek. Slevu máte napsanou dole v popisku, máte tam i odkaz na voltrade.cz. Mějte se strašně moc krásně, mějte mi do komentářů, co byste si vybrali právě vy. No zase příště. Čau.